Historia. Tjeckiska. Dějiny. Čeština. Förhistorisk tid. Pravěk. Istid. Doba ledová. Stenåldern. Doba kamenná. Bronzåldern. Doba bronzová. Järnåldern. Doba železná. Antik historia. Starověk. Medeltiden. Středověk. Holoken. Holocén. Feudalism. Feudalismus. Imperium. Říše. Kolonialism. Kolonialismus. Renesansen. Renesance. Reformationen. Reformace. Industriella revolutionen. Průmyslová revoluce. Monarki. Monarchie. Nation. Národ. Stam. Kmen. Arkiv. Archiv. Borg. Hrad. Fred. Mír. Krig. Válka. Traktat. Mezinárodní smlouva. Kung. Král. Första världskriget. První světová válka. Andra världskriget. Druhá světová válka. Belägring. Obléhání. Civilisation. Civilizace. Slag. Bitva. Riddare. Rytíř. Glöm inte att prenumerera på vår kanal. Nezapomeňte odebírat náš kanál.